Chris Ria vyráží na své poslední turné. Buďte u toho i vy. 2. března v Pražském kongresovém centru. Nepromeškejte poslední turné virtuózního kytaristy a zpěváka s uhrančivým hlasem. Chris Ria. Buďte u toho. 2. března Kongresové centrum Praha. Vstupenky v síti Ticketpro. Uvádí Interkoncert a Radio Impuls. Na koncert zve T-Mobile.